Kolik si myslíte, že je u nás oficiálně registrovaných náboženských uskupení? Pokud tipujete, tak 10-15 jste na omylu. Je jich rovných 33, od křesťanských až po hinduistické a těch neevidovaných pak další desítky. Jenže duchovní hledání, které může být v běžném životě velkou oporou, sebou nezřídka nese taky rizika manipulace a zneužití. Na vlastní kůži je zažila hrdinka našeho dalšího příběhu, a to v jednom velmi známém spirituálním společenství. Jeho název ani jméno gurua záměrně neuvedu, protože v současné době probíhá vyšetřování jejich činnosti v několika zemích Evropy. Jako malá jsem měla úžasný zázemí u své babičky, svého dědy a byla to pro mě obrovská opora, protože to, co se dělo u nás doma mezi mámou a tátou, tak to pro mě bylo hodně náročný. A můj táta byl agresivní alkoholik, takže napadal moji mámu. A já jsem jako malá měla pocit, že tomu musím nějak zabránit. Já jsem se stejně tak jako hodně uchylovala k babičce. Tam jsem se jako cítila opravdu dobře. A když mi bylo necelých 17, tak vlastně nejdřív umřel děda, krátce na to umřela babička. A já jsem najednou měla pocit, že jsem ztratila svůj domov. Myslím si, že tam byl někde takový moment, kdy jsem začala mít potřebu najít něco, co mi ukáže, jak ten život žít dál a jak ho žít dobře. Eva nakonec to svoje místo našla v jedné jogové společnosti vedené proslulým indickým guruem. Bylo mi v té skupině opravdu dobře a z začátku jsem ani nebyla nějak příliš aktivní, nějak jsem se příliš nezapojovala do činností v té skupině, ale potom možná i tím, že jsem si tam našla partnera, tak jsem tam přece jenom trávila toho času čím dál víc a ono se to začalo projevovat na mém studiu. V té době jsem studovala medicínu a první 2 roky probíhaly jako velmi v pohodě, ale potom ten 3. ročník, tam jsem začala mít problémy, taky mi to najednou přestalo dávat tolik smysl. Říkala jsem si, že ta yoga má ten smysl pro mě větší a dávala jsem mi prostě víc času, víc energie. Hodně mě to naplňovalo, bylo to prostě pro mě to hlavní, co jsem v životě měla. Ten zájem o ty exotické tradice vlastně už je dost starý, nejméně nějakých těch 130 let, ale teprve v těch posledních 20 letech tady u nás skutečně cítíme, dá se říct, dokonce příval těch duchovních učitelů. Je to skutečně trochu problematické, protože zdá se, že ta západní civilizace není úplně zvyklá na ten vztah, kterému odborně říkáme charismatický vztah, kdy na jedné straně je božská charismatizovaná autorita toho duchovního vůdce a na druhé straně jsou lidé, kteří svou vůli do rukou tohoto vůdce odevzdávají. Někdy zhruba po těch 5 letech můj učitel přijel do Prahy a přišel za mnou a protože já jsem se starala o to jogové centrum, tak se mě ptal, jak se mám, jak se mi daří a já jsem mu říkala, že mám problémy se studiem a on říkal, že to můžeme probrat po tom večerním programu. V tom bytě v jedné té místnosti byl můj učitel a ten mě vlastně hned v zápětí jako zavolal k sobě a já jsem teda přišla do té místnosti, on tam ležel, byl oblečený do půly těla, bylo léto, bylo horko, mě to ani nepřišlo tak jako nějak zvláštní, nebo nějak mě to jako nepozastavilo. Tak řekl, abych si sedla k němu na postel, pak mi řekl, abych se slíkla do půly těla. A já jsem to udělala, protože mě v ten moment v té mysli mi běželo všechno to, co během těch prvních 5 let, co jsem v té jogové skupině byla, tak co jsem tam nějakým způsobem přijala, jako je to, že ten učitel vždycky ví, co dělá a že to vždycky dělá pro dobro toho žáka. On mi pak řekl, abych si na něj lehla, což já jsem taky udělala. A vlastně to pojednával tak, že vlastně říkal, abych se jakoby nabila energií svoje srdce o to jeho. A já jsem to celou dobu vnímala jako nějakou duchovní techniku až do okamžiku, kdy mi
dal ruku mezi nohy a prst do pochvy. A v ten moment vlastně paradoxně první reagovalo moje tělo, který úplně stuhlo. A on, myslím, že tady na to jakoby reagoval, že mi říkal, že je to duchovní požehnání, nebo mi říkal, že to boží blaženost. A já jsem v ten moment říkala, ne, to prostě není. Takže on se potom stáhl a řekl, abych se zvedla a oblíkla. A pak jsme se potkali ještě v Přecíni. A on tam za mnou přišel a říkal mi, abych jako nikomu neříkala, co se stalo. Trvalo 15 let, než Eva sebrala odvahu o svém příběhu mluvit. Hledala pomoc a na internetu nakonec našla rakouskou vládní organizaci, která se podobnými kauzami zabývá. It was a development. It was a way with ups and with downs. There were times with the feeling of being free, and there were times with a lot of sadness, and she was very hurt by the reactions of the people in the group. How she was accused of being a liar or of being mental ill, of being a traitor to the group. Times were of self-doubt. She was thinking, oh, is it really the right way? Or how far shall I go? Should I keep my mouth shut and just go on with my life? And also there was this feeling of, is it my responsibility to speak up? To be a voice for other women who can't speak up? Já bych řekl, že to nezvládnutí je na obou stranách a že vlastně je to na obou stranách určité selhání. Proto jsem vždycky trochu skeptický i k tomu vidění, že tady jsou guruové a nějaké oběti. Ono je vždycky dobré si uvědomit, že ty oběti nejdříve ty guruji utvořily a teprve pak se staly jejich obětmi, že to je prostě vzájemný vztah, který nejméně z jedné strany, ale nejčastěji z obou stran nebyl zvládnut. Jeden ze stěžejních bodů toho procesu, kdy jsem odcházela, tak byl tohleto si připustit, že na tom mám svůj podíl, protože jsem to umožnila, protože jsem k sobě neměla tak dobrý vztah, takovej respekt, nevnímala jsem tolik sama sebe, abych dokázala tu situaci rozlišit. Nějaký čas poté, co se Eva rozhodla svůj zážitek zveřejnit, z jogové společnosti na dobro odešla. Teď začíná nový život a má spoustu plánů. Užívám si to, že se věnuju jiným druhům pohybu, třeba rychlejšímu pohybu, než co jsem dělala. Uvažuji velmi vážně o tom, že si chci, tak jako jsem nedokončila tu medicínu, tak mám potřebu si najít profesi, která by mě naplňovala. A ty možnosti, které se objevují, tak jsou moc fajn a já se na to opravdu hodně těším, že to půjde dobře. Aby ne, když tu měla vhodně připravené